Tak naťahuje sa nám to. Kým mi to začne svietiť tu na... A sme naživo, super. A, Tak, to bolo rýchle. Parády, dobrý večer. Ahojte, ahojte. dobrý Pozdravujem vás. večer. Prišla, aby pochopila s mojim 20. adventným prekvapením a tento raz som si pozvala prvého chlapa medzi nás a to je Jakub Hanzelka. Ahoj. Ahoj, dobrý večer. Čau. Ja sa priznám, že v podstate poznám sa s Kubovou mamou, s Simčou. Sme spoločne v 2020 boli na trojdennom kurze o telách s Naďou Ogrinč a boli sme vlastne dvojičky spoločne. A Jakuba som nikdy nestretla na žiadnom kurze počas týchto rokov a len som ho nedávno zhliadla v jednom rozhovore a vtedy som si povedala, že rada by som s ním urobila rozhovor. A keď si dnešné okienko piatkové proste nikoho nevyberalo a bolo stále prázdne, tak zrazu na mňa vyskočil na Facebooku a bolo to jasné, že ťa chcem mať vo svojom vysielaní. Tak vítaj. Som Děkuji, veľmi rada, děkuji. že to vyšlo a som si pred chvíľou vypočula jeden tvoj vstup, jednu tvoju liveku a som skutočne zvedavá, že kam sa dostaneme, lebo ty sa nebrániš vôbec žiadnym témam. Jo, To ne, to takže ne. jo. Štěstí. Tak, začneme to obligátnou otázkou mojou, ktorú mám na každého. A to je to, že ako Access Bars do života ku tebe prišiel. A my už sme sa začali rozprávať zase pred rozhovorom, tak som to rýchlo stopla, pretože určite vás to bude zaujímať, ako k 19-ročnému chalanovi prišiel Access Bars do života a čo všetko ti prináša Access a čo všetko sa otvára. A ešte vlastne poviem, že si facilitátor Access Bars vlastne. Jo, jsem Jo, jako bar no, facilitátor a teďka budu mít nějaký první kurzy, takže to se aha. těším. A tak nějak jako to začalo tím, že vlastně moje mamka dělá Access už docela dost dlouho a takže já jsem s ním byl docela v kontaktu, ale nějakou dobu jsem tomu nevěnoval tak, až takovou pozornost, byl jsem vlastně na jednom kurzu a tak nějak jsem využíval vlastně Varsy, když jsem chtěl, jsem hrál vlastně florbal, tak bylo fajn, že mamka jako to doma dělala, to bylo fajn využívat, ale já osobně jsem se jako Accessu moc nezajímal. A pak si myslím, že tak 2 roky zpátky prostě bylo období, kdy jsem nebyl úplně spokojený jako v životě. A, a tak nějak jsem si řekl, že to vlastně vyzkouším vlastně, co to je. A pamatuju si, že jsem byl vlastně v Benátkách na takové své první dovolené sám úplně. A že to bylo taky dobrodružství, že jsem byl opravdu vlastně sám v zahraničí a do toho jsem vlastně začal používat ty nástroje, takže to bylo takový na té dovolené první vlastně čas, kdy jsem s tím nějak byl v kontaktu a jenom za tu dobu vlastně, kdy jsem to používal, tak to bylo vlastně tak kouzelný a tak mě to vlastně chytlo, že od té doby prostě se tomu věnuju a vlastně každodenně používám nástroje Access. Ty si vlastne nedávno končil školu, tuším, že? Tak nejak to bolo? Či Ano, ešte ano. stále si v škole? Ne, už jsem dostudoval, takže už Hej, nevím. lebo tam nejaká bola tá spojitosť aj možno s tou školou, čo som ja počula, alebo niečo takého. A povedz, že vieš, že najprv si to ako keby odmietol, že to je niečo, čo robí mamka a že ja si pôjdem to svoje. Ona ťa nejak k tomu posúvala, alebo proste to nehala úplne na tebe, že ako si to ty vyberieš a aká bude tvoja voľba, vieš? Jo, to jsem fakt rád, protože mamka to vlastně jako nechala fakt na mě, že mě vlastně do ničeho netlačila ani vlastně po tom kurzu, um, kdy vlastně jsem měl ten první kurz, už to bylo asi 5 let zpátky, možná i víc. A tak vlastně po tom kurzu jako mě fakt nechala, ať si dělám, co vlastně chci a do toho mě vlastně furt nabízal vlastně, že ty bar si můžu jako využívat, takže za to jsem vlastně fakt vděčný a i za to, že jsem si to mohl najít sám, protože si myslím, že o to víc pak to jako jsem dokázal ocenit a tak to může být jako i pro někoho třeba jako možnost, že prostě když necháte někoho fakt, ať si vybere za sebe, tak
až bude ten čas, tak si to fakt vybere. A nebo ten čas třeba zatím nebude, ale jsem fakt rád za to, že já jsem si k tomu mohl dojít vlastně sám a mohl jsem si to vybrat a vyzkoušet vlastně sám za sebe, jaký je to pro mě a jestli to funguje pro mě. No asi takéto dôjde ti to, až ti to dôjde, že zrazu si... A v akej si bol situácii, že si to začal používať, vieš? Že Jo. čo bola tá situácia, že si povedal, tak idem to používať. No, asi to nebylo jako úplně takhle, jako že bych si to řekl přímo jako takhle, že bych si říkal, že teďka jdu zkusit Access, protože jako uh, protože se necítím vlastně dobře, ale já jsem vlastně předtím vůbec neviděl, jako jaký to může být vůbec jako jiný. Ani jsem vlastně neviděl, jako, že to může být ještě mnohem úžasnější a mnohem zábavnější. A tak jako jak se, po té další dovolené, jak jsem začal ty nástroje používat pak víc a víc, protože to vlastně bylo něco, co mi fakt přinášelo vlastně něco, co jsem úplně neuměl popsat, ale vlastně takovou fakt lehkost, radost úplně ze všeho vlastně. A tak jsem začal tak nějak jako koukat vlastně zpětně na to, jako jaký to bylo pro mě předtím, nebo vlastně jak se to začalo jako začínalo víc otevírat, tak se mi začalo docházet, jako, že jsem fakt vlastně nebyl spokojený jako v tu chvíli, i když jsem to tak nějak vědomě asi jako nevěděl a tam podvědomě, tak, tak jsem to někde asi jako věděl a věděl jsem, že je čas na něco jiného. A čím víc jsem to používal, tak tím víc jsem vlastně pak viděl, jak to vlastně nebylo úplně fajn v tu dobu vlastně pro mě a té radosti vlastně nebylo moc. A A teď je jí čím dál víc a jsem za to fakt rád. Ja úplne vlastne žiariš, keď o tom rozprávaš, že normálne sa ti mení tá tvár. Mne poslednú dobu došlo, že my, čo sme tak ženy okolo seba, tak väčšinou sa snažíme dostať, vieš, z toho, akože z tých sračiek, povedzme, vieš, ako tak náhlas to poviem, že sa vyhrabávame stále z niečoho. A ty si povedal, že wow, veď to môže byť ešte úžasnejšie, že toto, čo som teraz zažil, tak ešte to môže byť úžasnejšie, vieš? Že vidím tam úplne, ako keby si bol o niekoľko schodov vyššie, že ako keby sa nevyhrábavaš z niečoho, ale si povieš, že wow, veď to môže byť ešte lepšie ako to, čo som práve teraz zažil. Jo, to pro mě je to vlastně jako fakt o tom každodenním vlastně používání těch nástrojů a vlastně každodenním vybírání, že to fakt a Gary o tom taky někde mluví, není o tom jako mít nějakou formulku, jako kterou si máte a najednou máte všechno jako vyřešený, ale že to je fakt o tom jako každý den si fakt jako vybírat a žít vlastně a žít ten váš život, jakože fakt si ho jako užívat, protože to nikdo neudělá za vás, ale a neříkám, že nemám období, kdy se necítím na prd, nebo kdy nějaký sračky se jako neobjeví, um, ale jako je jich čím dál míň a když jsou, tak jako většinou po nich fakt přijde něco jako ještě úplně úžasnějšího. A poslední dobou mně přijde, že je to fakt ještě jako lehčí v tom, že i když ty sračky přijdou, tak jsem fakt jakože přítomný i s tím, a nemusím se ani soudit za to, že je vlastně mám, protože vím, že jsou nějaký jako krátkodobý a že po nich přijde zase něco lepšího. A vždycky to tak vlastně bylo, jo? Že když jsem něco jako řešil, tak a říkal jsem si, že to je tak snad nejhorší situace, nebo jako že zase to na hovno, tak když jsem se vlastně pak na to jako podíval, tak to vůbec nebylo vlastně tak na hovno a to, co přišlo potom, tak bylo ještě vlastně lepší a většinou, když tady to něco se jako takhle objeví, tak je to právě um, jako znamení toho, že se fakt děje nějaká jako velká změna pro mě, no. Takže neříkám, že to tak bylo vždycky, ale poslední dobou jako je pro mě ještě jako zajímavý, jak jako můžu zrelaxovat i do toho, když se objeví nějaká sračka vlastně, jakože a jak já posledně jsem to stalo teďka jako asi 2 dny zpátky, kdy jako fakt jsem si jako říkal, jako co to zase vyvádím prostě a fakt jsem si řekl, hele, já se tomu zasměju prostě jako fakt a bylo to jako o té chvíli, kdy to fakt jako bylo takový jako nekomfortní vlastně, ale fakt jsem se zasmál jako sám sobě vlastně, co vlastně dělám a vlastně to změnilo tu situaci z toho, že jsem fakt nemusel se soudit ani na tohle, jakože, že to prostě je. Skúmaš, keď sa dostaneš do niečoho takého, čo sa ti nepáči, že ako si to vytvoril? Alebo proste ideš úplne iným spôsobom s tým, Ne. spracuješ s tým iným spôsobom?
Ne, to jsem teda přišel na to, že to jako vlastně nefunguje, jako tady to Mhm. toho, Jo. že můžu strávit hodně času vlastně proč, nebo obhajovat proč Aha. vlastně dělám, ale že když jdu tady do tohohle, tak akorát um, se jako zacyklím ještě víc v tom, takže, Aha. takže Jo. tak nějak jako vlastně bylo to i pro mě nekomfortní, vlastně Dane mě mluvil někde o tom, že vlastně zaprvé, že se nemusím prostě snažit, aby to bylo jako dokonalý, že to nic takového vlastně není. A že vlastně je to fakt o tom, že to je vlastně nelineární, ale že to vlastně furt expanduje, což já prostě jako vidím na sobě, jak je to fakt vždycky úžasnější a není, že to by to šlo úplně jako takhle, ale občas to jde jako tak a pak to jde zase jako úplně nahoru a čím dál jako víc ty nástroje používám a jsem s nimi, tak tím víc to vlastně jako expanduje všechno a není to jako lineární čára, ale je to takový jako nabalování se úplně do různých směrů a je to vlastně čím dál lepší a, a poslední dobou fakt pro mě funguje mnohem víc prostě být přítomnej a i když nějaký sračky se objeví nebo zrovna něco dělám prostě a prostě být jako v dovolení. Samozřejmě jako je to občas jako takový jako já teďka dělám tohle, ale mám být dovolení, takže ne, že by to bylo jako úplně jako takhle, jo, Aha. ale jako poslední dobou fakt jako spíš jsem s tím přítomný, že prostě a je to nějaká jako součást jako a je to v pohodě, že se to děje, protože jako nejdřív, když o tom Dave mluvil, tak já jsem byl jako držu, vůbec mi takhle tam neříkej, takhle to máš možná ty, ale já tak chci být dokonalý a chci, aby všechno bylo super. A, ale takhle to vlastně úplně nefunguje a vlastně je v pořádku, že to tak jako nefunguje. A takže tak asi s tím momentálně jsem já a funguje to pro mě líp, no, takhle, že prostě, A v podstate niekedy nám to trvá dlhšie, kým nám to dôjde, že sa môžeme zasmiať na tej svojej vlastnej tvorbe a povedať si, že ty páni, tak toto fakt je aké zábavné, hej, že čo tu tvorím a teda nemusí sa nám to v tom danom momente vôbec páčiť, hej, to priznávam. A máš aj také situácie, že ako to, keď riešime sami seba, tak ešte to je fajn, ale keď už sa nám do toho zapájajú ďalší ľudia, v tvojom prípade to možno boli spolužiaci, vieš, že alebo učiteľ, ja neviem, že čo si zažil počas školy, ale mal si aj také nejaké nekomfortné veci s druhými ľuďmi, že si povedal, že doprčic, že čo mi tu oni robia a ja tu kvôli ním trpím trebárs a vieš, že či si mal aj niečo takého, že ako si sa um, dostával z takýchto vecí, že to nezáležalo ako keby len na tebe, vieš, ale že sa do toho zapojilo kopec ďalších ľudí. jo. No já jsem vlastně jako, čím víc jsem ty nástroje používal, tak tím jako dost jako lidma jsem přestával trávit čas. Mhm. A takže jako hodně se mi jako změnilo vlastně to prostředí, v kterým jako jsem žil doteď, jakože pak s hodně lidma jsem se úplně přestal bavit a, a nebylo to ani o tom, že si myslím, že je s nimi něco špatně, nebo tak, jenom prostě jsem viděl, že naopak, jako jsem byl, jako, že byl jsem fakt rád za ně, ale viděl jsem, že prostě už to nejsou lidi, jako, se kterými mě baví být v tom, že fakt jako tam nemůžu být úplně sám sebou s tím, aby to bylo zábavný. A tak nějak jsem si fakt jako přišel na to, co funguje pro mě a s kým chci být a hodně jsem taky trávil čas sám. Prostě když toho bylo hodně, tak prostě jsem byl rád v přírodě a pořád jsem rád v přírodě a já jsem nevěděl, jak rád v přírodě vlastně jsem, ale čím dál víc si to jako vlastně užívám být jako se stromama a se zvířatama. A to do té doby taky, než jsem jako ty nástroje začal používat, tak nebylo tak přítomný v mém světě, ale od té doby je to mnohem jako věc, kterou fakt potřebuju a kterou si užívám. A občas toho je hodně, občas je i mezi lidma nebo ve škole, ale je fakt, že třeba ten poslední rok fakt ve škole, co jsem měl ty nástroje, tak jsem si to fakt udělal tak, aby to fungovalo pro mě, takže jsem měl třeba jako nějaký předměty doma a neměl jsem jich tolik a nebo prostě fakt v těch situacích prostě, kdy je to hodně, tak prostě jdu ven někam, jako v té škole jsem si prostě šel na 10 minut prostě někam ven a vracel jsem to všem, nebo jsem se šel projít. Takže ono jako fakt se to dá udělat tak, aby to vlastně pro vás fungovalo, když ty nástroje používáte, no.
spolužiaci vedeli o tom, že no, používaš nejaký Access, aj si to nejak s nimi sdielal, alebo to bolo úplne, že pre nich neznáme? Myslím si, že dost neznámý, no, jakože v té době jsem o tom ani nechtěl tolik mluvit. Mhm. Dneska možná, že by to bylo jiný, ale jako, nevím, ale jako v té době jsem o tom ani nechtěl mluvit, spíš jsem si tak jako to užíval já. To bola A, tvoja tajná zbraň, hej? a taková tajná, tajná zbraň. Um, takže jako to bylo pak možná i dost překvapení i pro lidi jako okolo mě, s kterými jsem se bavil jako předtím, když jsem s tím vlastně přišel, co to vlastně je za šílenost a ne úplně všichni to třeba chápali, ale dneska prostě jsem rád, že to vůbec jako sdílím, že ta možnost prostě je a ne všichni to nemusí to být pro všechny, nebo ne všechno se to musí líbit a to je taky úplně v pohodě. Já jenom vidím prostě, co ty nástroje tvoří a jaký možnosti vám otevírají a co to udělalo prostě pro moje žití prostě a vidím v tom jako fakt obrovský smysl, něco, co mě hrozně baví a něco, co bych si přál prostě každému, aby si minimálně vyzkoušel, jestli je to něco pro ně a že ty možnosti tady jsou prostě dostupné, jakože jak fakt ten život žít podle sebe a tak, aby to bylo fakt zábavný a lehký, což vlastně do té doby jsem ani nevěděl, co znamená, ale jako je to něco, co vlastně neumím popsat, ale přál bych to vlastně každému. Keď sa pozeráš na otázku, že aký život by sa ti páčil žiť, tak ako si to ty tak nejak, nie že odpovedáš na tú otázku, ale vieš, že aká je tam tá tvoja predstava, že aký život by sa ti páčil žiť? Jo, tak tu otázku si pokládám tak nějak často a taky se to samozřejmě dost změní, protože stejně jak akce z nástroje, stejně jak čistící prohlášení se mění teďka snad pořád, tak stejně tak se mění všechno v mém životě a tak nějak jako poznávám čím dál víc vlastně, co chci v životě, co nechci a třeba i jsem přišel na to, že nějaký prostě věci, které jako mě předtím bavily, tak už mě nebaví, nebo že ani netvoří pro mě víc, ale je to vlastně taky konstantní poznávání, takže tak nějak jako jsem vlastně s tou energií kterou bych fakt chtěl v životě mít. A tak nějak vždycky se jako upgradeuje podle toho, co zrovna jako si vybírám, co objevuju. A, ale jako upřímně bych si přál žít fakt jako bohatý život, nejenom a bohatý život prostě nejenom v penězích, ale i v penězích a mít lehko s penězma, ale zároveň mít prostě spoustu zábavy, radosti kolem sebe, spoustu fajn lidí, spoustu dobrodružství a spoustu lehkosti a zábavy se svým tělem, se sexem. To jsou jako věci, které tam jdou mě, když se mluví o tom, jaký bych já si přál život. A taky chci cestovat a poznávat jako nový místa a země. A, a chci určitě tvořit více radosti a lehkosti i pro ostatní lidi. Proto jsem si vždycky přál a s těma nástrojema je to dost snažší. Takže i to je něco, co bych si hodně přál. Ja vlastne taká moja otázka bola, že kedy ti tak skrsla v hlave myšlienka, že by si to chcel učiť, že by si chcel vlastne byť facilitátorom a zdieľať s druhými tieto nástroje, že fungujú tebe a že by mohli fungovať aj niekomu inému. Že kedy ti tak skrsla táto myšlienka v hlave? Jo, já jsem to tam jako měl tak nějak vždycky, že to jako Aha, si chci už od toho začátku. aha. Nebo pak těch prvních kurzů, protože mi to přišlo fakt hustý, ale dost dlouhou dobu jsem asi si jako vybíral, prostě asi jsem si to nevybíral, jakože nějakou dobu prostě jsem si vybíral jiné věci, ale teď prostě vím, že už je ten čas, takže už na nic nečekám a jdu prostě si vybírat opravdu tu budoucnost, kterou chci, protože vlastně já ani nevím, jak bude vypadat, jenom prostě vím, jaká bude a jsem přítomný s tou energií, ať už to bude cokoliv, tak, tak si to prostě vytvořím a už jdu zatím teď.
Ideš študovať ďalej, alebo proste ideš sa venovať úplne životu iba a miesto štúdia, že ako to máš a čo teraz po skončení školy? Jo, no tak já upřímně jako na výšku se mi nechce. Není to něco, co pro mě je expanzivní, jakože uvidíme teda, co je možný, ale tak, jak to mám já, tak to nemám jako něco, co by bylo přispění k tomu, co já chci v životě tvořit. A tak nějak, jak jsi řekla, tak si fakt jako užívám života poslední dobou. Já vlastně po tom, co skončila škola, tak se mě všichni ptali, to bylo fakt vtipný, jaký období, jako co vlastně dělám, co vlastně dělám. A na tu otázku jsem vlastně ani vždycky jako neuměl tak jak odpovědět, ale prostě jsem si fakt užíval jako života, jakože fakt toho každodenního. A to plánu i dál, prostě se vším, akorát teďka k tomu chci přidat i nějaký podnikání a celkově mě čeká nějaký dobrodružství teďka v zahraničí a moc se na to těším. A, a jako fakt mě jenom došlo, o čem to fakt je, že to fakt je úplně o čem jiným, aspoň z mýho úhlu pohledu to bytí tady, než o čem jsem tak nějak jako věděl, nebo jako co ostatní lidi jako říkají, že chcou vlastně v životě, tak mně došlo, že to je pro mě aspoň úplně o něčem jiným a poslední dobou ještě vlastně víc. Teď jako jsem byl v Římě a ty energie, co tam byly, to vlastně, co je možného, jako fakt jenom s tím, jako fakt si toho užívat, jako každý den se prostě zbudit a užívat si toho všeho, co je kolem nás, tak pro mě je to vlastně takový jako fakt nepřetržitý vlastně jako orgasmus vlastně v tom, co můžete dělat, protože když si to fakt vytvoříte tak, aby to, aby něco prostě, aby ta tvorba byla jako orgasmická pro vás, aby ten pohyb byl radostný pro vás, pro vaše tělo, sex a masturbace, cokoliv, vztahy prostě, aby to bylo a bytí prostě zatím, aby to bylo něco, co pro vás prostě jako je expanzivní s těma věcma, tak to vlastně je takové, aby vás bavilo vydělávat peníze, což ty nástroje prostě umožňují a tak prostě je to tak, Pýtať, že to je super, ako budeš zarábať tie peniaze, ako prídu k tebe, vieš. jo, no nějak to vytvořím prostě, no, ať už to bude jako biznesem nebo úplně jinak, protože sám vidím, že prostě ty peníze fakt tvořím, ani nevím jak, ale prostě tvořím je a vlastně poslední dobou to expanduje ještě víc, fakt jako do takových, že to je, že vlastně ani nevím jako vlastně, jak to funguje, ale tvořím ty peníze a nějak prostě jsou a, a jako je to vlastně takový neustálý vlastně tvoření, no, že to fakt jako nepřestává a je to vlastně o tom fakt si vybírat pořád, no. A i když to je vlastně nekomfortní. Zainteresovaného, vieš, človeka by to mohlo sa zdať, že ty v podstate si len žiadáš a aké sú pre teba tie konkrétne kroky, vieš, že vieš, povedz treba, že uh, zmyslíš si, požiadaš si a teraz čo musíš urobiť, vieš, aby len proste neležíš určite, ideš do tej akcie a aby si to vytvoril. Jo, no tak ono je to jako fakt vtipný, no, protože jako když je to fakt s penězma, teďka jsem se o tom bavil prostě s někým, že jako fakt ani nevím vlastně jak, jenom vlastně fakt si jako žádám, fakt si jako žádám a jsem s tou energií a ono to nějak jako přijde a, a je to vlastně i o těch volbách, především jak to teďka jako říct, no, jakože občas je to takový, že úplně nevidím, jestli to vlastně někam jde, vlastně, že si něco vybírám, ani nevím, jako jestli to někam jde, je to takový, jako proč bych si tohle vybíral, nebo si říkám, že se to vlastně netvoří, a nebo že jsem si občas jako říkal, že ty peníze vlastně jako nějakou dobu jako nemám, nebo kde je vezmu, a pak najednou je vlastně jako mám, no, a najednou se to jako vytvoří. A a zase mi jako dojde, že to vlastně fakt funguje a dojde mi, že aha, tak tohle jsem si vybral, protože tohle se stalo a je to vlastně takové, jak kdyby fakt jako chaos a
já jenom vím prostě, že to funguje, no. Jako, že ty nástroje fakt používám je každý den a i když je to na prd nebo se někdo zaseknu, tak znova prostě začnu používat a ono to fakt jako jde tím směrem, kam chci, jde to těma energiema a došlo mi to v tom Římě teďka prostě, kdy jsem si prostě žádal o něco, jako asi před půl rokem, o nějaký energie, který bych chtěl mít jako v životě, jenom jako energeticky, víš, jakože fakt jako, jak bych chtěl, aby ten můj život jako cítil, jako aby to bylo, jaký by to bylo pro moje tělo. A když jsem byl v tom Římě, tak to bylo takový wow, on to tady fakt jako je. A, a pak se mě někdo vedle mě zeptal, jo, a jak se to ještě zlepší? A najednou to bylo o tom, že wow, ono se to může ještě zlepšit a, může to být, a bude to ještě jako lepší. A tam mi taky došlo, že vlastně už jako je, že dlouhou dobu jsem měl, že to není, že jako že když to budu mít, to, co chci vlastně, tak pak už nebude jako co dál tvořit, ale o tom taky není vlastně a je pořád vlastně, jak to expandovat a je to vlastně může být úplně různými směry, ale že vlastně vždycky je toho víc a to mě taky jako dost vlastně, vlastně jenom jako došlo, že vlastně už si to chci vybírat, protože jako můžu, protože to pak vlastně to může ještě dál expandovat a už nemusím čekat a je to fakt o tom, že to fakt můžeme vytvořit. Tam mi to došlo ještě víc, že to fakt jako není jenom o něčem jako takhle, ale že to fakt jako tvoříme a že to fakt přijde. Nejaký obľúbený nástroj, taký vieš, ako nejaký nástroj prvej voľby, alebo nechávaš to, ako to k tebe prichádza? Mám spoustu jako Aha. oblíbených nástrojů, jako každý den používám, jak se to zlepší, co je tady dalšího možného, ale jako poslední dobou mě fakt baví ptát se na různé otázky, na které jsem se jako dřív ani nebyl jako vlastně ochoten zeptat, protože jsem si myslel, že vlastně není možný, aby mi něco takového do života vůbec přišlo. A ale vlastně tady s tím vlastně čím vším, jako co se ukazuje, tak prostě vím, že je možný úplně všechno, jako fakt úplně všechno může mít prostě v tom životě, i když to třeba nebude jako hned, nebo že to přijde úplně jak než si myslíme, ale že můžete mít fakt úplně všechno a s tím, co se mi ukazuje, tak mě fakt jako hrozně baví to, že fakt se můžete zeptat, a když je to nekomfortní a často, když vlastně položím otázku, tak vlastně je to i takový, ježíš, jakože ani ne, jako vlastně bych, jako dřív bych se tam ani nepodíval vlastně na to místo, že něco takového jako bych vůbec mohl mít, ale dneska vím, že když si jako zeptám, tak to fakt jako bude, když budu ochoten to mít, takže v tom je to pro mě ještě jako větší dobrodružství, to ptání se na otázky a otvírání těch cest, že takový něco, jak když, jak, kdy, jak malý, jak je takový, pro mě taková radost, jak malýho dítěte. Je to jako fakt dobrodružství v tom, že to můžeme mít. Spojenie, čo si povedal, že budeš ochotný to mať vlastne. Vieš, že koľkokrát asi fakt nie sme vôbec ochotní mať niektoré veci a pustiť ich do svojho života. A v podstate by sa mohlo zmeniť úplne všetko, keby sme boli ochotní. Mhm. Jo, jo. Jo. A, No, hovor. a, ale jako je to vlastně taky v pohodě a často mi jako dojde, kdy prostě jako třeba není úplně ten správný čas ještě, nebo jako, a je pro mě jako vlastně někam jít, nebo se něco ptám, a nebo si o něco žádám a vlastně vím, pak přijde vlastně ten moment té volby, kde bych vlastně měl udělat něco, co vím, že to vytvoří, že když tam bude, tak tohle půjde tím směrem vlastně, nebo že už tam mám tu energii, že když si tohle vyberu, tak tam vlastně něco bude. A pak je to, OK, tak jdem tam a najednou to začne jako škrtat a vlastně tam nechci jít a vlastně tam pak ani To nejdu. poznám. To poznám. Hej. Jo, jo. A to je taky v pohodě vlastně, to jsem to taky dosoudil, jako, ale tak prostě, prostě teďka momentálně můžu uznat, že tam ještě nejsem ochoten jít, nebo nejsem ochoten to mít a je to vlastně taky v pohodě a naopak, když tohle uznám, tak fakt jako, aspoň v té situaci, když se mi to stalo, tak prostě o to jako lehčí pak pro ně bylo tam jít prostě za nějakou dobu prostě, ale Mne sa až uvalilo, keď si to teraz povedal, že len si poviem, že ešte nie som ochotný tam ísť do toho trebárs. Vieš? jo, Že, a taká úlava pre mňa prišla, no, moje telo sa úplne potešilo, keď si to povedal.
Hej, že v podstate sami sebe môžeme uznať, že OK, viem, že keby som si to vybrala, tak asi by sa zmenilo pre mňa úplne všetko, ale tak si to nevyberám a proste som s tým OK, že si to práve teraz nevyberám. Jo, a tam je, Mhm. no přesně jako, jak to říkáš, tam je jako hrozný pocit vlastně pak svobody v tom, že vlastně jak v těch, tady těch situacích prostě můžete být jako vlastně jako spokojení, nebo jako, že vlastně můžete se zasmát a i tady tomu, nebo prostě být s tím v pohodě. Protože, a pro mě to je vlastně jako, někdy je to fakt o té tvorbě prostě, no. A není to o tom, co jako, teďka jenom si se to energie, že to o té tvorbě, není to o tom vlastně, co musím mít, abych byl šťastný. Že vlastně šťastný můžu být prostě teďka v tomhle momentu, protože si to prostě vyberu. Můžete prostě stát a být šťastný, ať už jste milionáři, ať už nemáte nic. Je to vlastně úplně jedno. A můžete si prostě vybrat být šťastný. A když si vyberete být šťastný, ať už váš život vypadá vlastně jakkoliv, tak pak máte hroznou svobodu v tom, co můžete vytvořit. Protože pak už vlastně si můžete fakt jenom vybírat. A můžete tvořit to, co chcete tvořit a ani nemůžete to došlo dneska s tím kurzem, který jsem měl mít v Praze, ale nikdo se mi tam vlastně jako nepřihlásil, zítra jsem měl mít kurz, ale tak, ale někde prostě jako jsem s tím fakt v pohodě a v klidu a jsem moc rád, že vůbec jsem do toho šel a že ten kurz a ten nabídka to je energií a toho, co tam může být, prostě byla jako ve světě a jsem moc, Ten kurz vytvoril treba tento rozhovor, vieš? jo, takže, Hej, lebo ja som reagovala na to, že som videla, že zajtra robíš kurz a vtedy to bola tá správa, ktorá mňa nakopla, že ti napíšem, že tak to v piatok síce večer pred kurzom bla bla, ale idem mu napísať, že či fakt by si nemal čas, vieš. Takže čo všetko ten kurz vytvoril a on sa v skutočnosti ani nemusí udiať, vieš. jo, jo, a pro mě jako je fakt fajn, jenom jako jsem vděčný vlastně, že vůbec jako to tvořím, protože ty energie tam pořád jsou ve světě a já vím, že ty teďka budu mít další kurzy a budu pořád je prostě dávat ven a tvořit prostě, ale nemusí to být o tom, jako to, jestli jsem šťastný, nezáleží na to, jestli si někdo ten můj kurz vybere nebo ne, nebo jestli mám něco nebo ne, záleží to prostě jenom na tom, že si to vyberu, být šťastný, ať už se děje vlastně cokoliv. Počúvaj, v podstate hovoríš o tom, že keď ja si vyberem byť šťastný. A čo by si ako by si odfacilitoval nás rodičov, ktorí máme deti vo veku proste tých ako puberťákov, ako keby, hej, dospievajúce decka, mladí dospelí. A že si nevyberajú byť šťastní treba v tom danom momente až tak veľmi, že my sme z toho nešťastní, že nie sú šťastní. Vieš? Chápu. Já úplně jako vlastně tomu rozumím, protože jako sám mám vlastně okolo sebe lidi, jako, který třeba si nevybírají jako být šťastní a vím, jak je to jako na prd. Vlastně, když máte někoho, na kom vám fakt záleží a, a on si nevybírá být šťastný, ale kolik vlastně jako soudů tam je o tom vlastně, že by měli být šťastní nebo že by si měli vybírat to, co by si měli vybírat a A jako vyzerať nejak a vize, šťastný, jo? ano, ano, ano. A že to je ta správná věc vlastně. To mě došlo vlastně teďka nedávno, kdy vlastně jsem se tak nějak koukal na to, co chci tvořit já a jaký je to, a jaký jsou vlastně jako, co chcou tvořit ostatní lidi, nebo co, jako to, někteří ani lidi neví vlastně, co chcou tvořit, ale jako je, co si vybírají ostatní lidi. A, a došlo mi, a pak vlastně jsem byl s nějakýma takovýma lidma, kteří vlastně jako vůbec tam nemají tu lehkost, kterou tam mám já, ale zároveň pro mě bylo jako lehký jako okolo nich být a oni měli radost jenom, že jsem okolo nich a vlastně tam mi došlo, že když nebudu vlastně jako soudit vlastně je vůbec, ani co chcou, tak je tam vlastně pak úplně jiná možnost, jak s nima můžu být prostě, že až ani to, jak co já chci, nebo jako co já si vybírám, čeho já jsem si vědomý, jak bych si přál, aby ten svět vypadal a jaký ho já vytvořím, tak ani to není jako ten správný úhel pohledu nebo špatný úhel pohledu, nebo to není správně nebo špatně. Je to prostě jenom to, co já chci tvořit. A to neznamená, že to je správně pro všechny, nebo že já jsem špatně, ale když prostě jenom
budete v tom fakt v tom dovolení, tak je tam pak, a jenom když se fakt berete víc v tom dovolení prostě pro ně, tak je tam pak, a proto jaký oni zrovna, kde oni jsou prostě, nebo co oni chcou a že to je fakt tak, jak oni si to chcou vybírat a že to je v pohodě, tak je tam pak úplně jiný prostor, jak s nimi můžete být. A vím, že to není něco, co je takhle vždycky a že to není o tom, že to je vlastně o tom, jako být pořád vlastně tady v tom jako pořád si to vlastně vybírat a není to úplně jako lineární, nebo jako, že je to prostě o tom fakt s tím být, ale jakože to fakt funguje, když prostě jim dovolíte být tím, kým oni chcou být a nesoudíte to a oni budou fakt šťastní, když se na ně budete dívat bez úhlu pohledu a vím to sám jako na mým bráchovi, který um, třeba, a já jsem to sám viděl, protože on vlastně jenom dělá jako nějaký věci, které já jsem dělával dřív, který jsem zjistil, že pro mě nefungují a nejsou jako něco, co si chci teďka vybírat. Ale to neznamená, že to je špatně. A vlastně jsem ho jako docela soudil v tom, že vlastně to je něco, co on si nemá vybírat. A pak se mě došlo, že takhle mě soudili lidi, když já jsem to dělal. A jenom mě došlo, že to vůbec nebylo vlastně laskavý od nich, ani vlastně ode mě. A jenom jsem byl fakt v tom, že ho mám fakt rád prostě, ať si vybere cokoliv. A ať si vybere tohle, a když je to to, uh, co pro něj bude vlastně, když to bude jenom to, co si chce vybírat a ať bude spokojený nebo nespokojený, tak je to v pohodě a já ho budu mít furt rád. A budu tam pro něj. V tom, jak já tam budu moct být, tak se změnilo hrozně moc v tom našem vztahu. Jakože to fakt vidím, že je fakt vděčný za to, že ho jako nesoudím vůbec za nic. A on mě vlastně taky ne. Takže jsem fakt vděčný za ten prostor, který tam je a vím, že když to je vlastně, protože sám jako pak občas jdu ještě i teďka jako do té situace, kde zase jdu, tohle by neměl dělat a pak jsem podem pok prostě, jako to je tvůj úhel, že by to neměl dělat. Je prostě jeho volba, jeho život a on si může vybírat, co chce. Vieš, ty si brat. A vieš, čo taká matka, otec, keď jeho dieťa si nevyberá podľa predstav rodiča a máme kopec uhlov pohľadu na to, že nebude mať vzdelanie, nedokončí školu, bla bla bla, vieš, že a vtedy si povieš, že ako môže mať dovolenie s tým, že proste 12-ročné dieťa v úvodzovkách, bytosť 12-ročná si povie, že ono nepôjde do školy dneska, vieš. Jo, no tak můžete se jako zeptat na tu otázku, co tam vytvoří víc, jakože jak můžete taky jako záleží fakt jako na té situaci, jakože tady je hrozně moc věcí, jak se s tím můžete hrát, jak s tím můžete být, protože prostě nemůžete kontrolovat vaše děti. Já nevím, o jak jako dětích se bavíme, ale v podstatě jako jakýkoliv, a já to vidím dneska, protože já jsem jako hlídám i malý děti a jsem teďka mezi malýma dětma občas, tak oni si dělají úplně, co chcou, a i když mám nástroje občas, jo, takže jako můžete ale manipulovat a vidím, že ty nástroje, co jsou i v Accessu, se týče, jak být třeba s malýma lidmi, jak být s X-menama, tak taky můžou pomoct a vidím to, jako jaký to může být dar. Ale taky jsou situace, kdy i když mám nástroje, tak prostě stejně si dělají, co chcou a taky mám prostě pocit, že chci proletět zdí zrovna, takže i to se stává. A ale můžete taky se na ně podívat prostě jako na tu nekonečnou bytost, protože kolik rodičů prostě se na ně dívá jako na nějaký děti a, a, a přitom to nejsou, to jsou prostě jako nekoneční bytosti v menších tělách a když se na ně takhle budeme dívat, tak pro ně to bude mnohem snažší vám víc stříct. A, a zároveň prostě to pro ně tvoří mnohem víc a já to vidím na těch dětech, když prostě jenom s nima jsem, prostě dám si bariéry dolů a nemám nějaký pohled o tom, co by měli dělat, nebo jak by to, třeba když jsem hlídal, jak by to jako mělo být, jak by si měli hrát, nebo co by měli dělat, ale když tam fakt pro ně jsem, tak se ukazuje to, jak úžasní oni můžou být a co oni vlastně chcou a jak oni můžou vyniknout v tom, co vlastně v čem jsou vlastně unikátní. A, a taky prostě kolik a rodičů tam vidí v těch dětech jako vlastně sebe vlastně, nebo kolik jako vlastně tam vystává, když se díváte na to dítě.
kolik tam vystává jako věcí, které vám bylo říkáno prostě a který na vás bylo projektováno. Jako já to vidím dneska na tom bráchu, kde jsme teďka stavili jako postel a teď jsem mu říkal, jako ty jsi, ty jakože úplně hlavně měl, ty jsi tak jako vlastně neschopný, mi projel v hlavě. A pak mě došlo jako, aha, tohle si prostě myslel jako taťka vlastně o mě. Jako vždycky, když jsme jako spolu něco dělali, a vlastně, že to nebylo vůbec moje. A mi jako došlo jen, kolik tam toho vlastně je a občas jako občas jako i se bavím jako s nějakými dospělákama, kteří vlastně neví sami, co by v životě chtěli. A sami jako vlastně Aj. úplně, To sami vôbec nie je výnimočné, že dospeláci nevedia, čo v živote chcú, vieš? jo, no a to je taky jako v pohodě. A vlastně sami neví, co by chtěli a pak chcou po těch dětech, aby věděli, co chtěli. A, a co kdyby to vlastně o tom vůbec nemuselo být? A jakože, jak pro ty rodiče, co kdyby prostě to bylo v pohodě, že zatím, jakože neví vlastně, co zatím chcou. Co kdyby prostě jste si mohli vybírat svůj život a tak, jak na to jako přišli. A zároveň jste nechali ty děti, aby si přišli na to, co chcou oni. Nedávno aj veľmi pomohlo, keď som si povedala, že ja v tomto momente trebárs neviem, vieš, že ako by som túto situáciu aj možno vyriešila, alebo čo by som tu mohla v tomto danom momente urobiť. A vieš, taká úlava prišla, že som si dovolila nevedieť. Jo, jo, já to úplně znám a je super, že to říkáš, protože hodně lidí to ani vlastně má strach říct a já sám sobě jsem si měl jako strach říct, jsem si říkal, že už mám tolik nástrojů a tak a vlastně vůbec jako nevím vlastně co teď vlastně a jako jak je to vlastně v pohodě, jako si to jenom uznat a že to není, není na tom vůbec nic, za co byste se jako museli soudit, že vlastně nevíte, jako že kolik jako dospělých se snaží jako dělat, že ví všechno, ale taky vůbec vlastně neví, jako. A co když je to fakt v pohodě a já taky hodně věcí jako nevím hned, ale no, s těma nástrojema je to mnohem lehčí a když si pokládám prostě otázky, tak vždycky prostě to nějak jako přejdu tu situaci a vždycky to nějak vytvořím. Takže co kdyby to taky bylo v pohodě, že zrovna nevíte a jenom prostě jste zeptali, co tady můžu změnit, na co se můžu jinak podívat, anebo v jakém dovolení zrovna můžu být, který by to změnilo totálně pro sebe. Sa ťa spýtam takto. Váha 40 minút prešlo ako nič a sa ťa spýtam, že ako ideš tráviť čas, budeš s rodičmi, vlastne so súrodencami, alebo ako to máte teraz tieto dni? Ale jako teďka jako přes Vánoce, Aha, nebo... no, no, no. Ty si bývaš stále s rodičmi, alebo už si sám? Ako to máš? No, teďka právě jsem tak jako na půl nastěhování někam, Aha, takže uvidím. Ale aha. sám vlastně ještě nevím, vím, že po Vánocích tak jedem do Piešťan Aha. s mamkou a budou tam jako výměny s různýma lidma, takže na to se těším, že to bude fajn, to bude takový jiný. Nebude to tak o takových těch návštěvách klasických tenhle rok, jsme si řekli, že to není úplně něco, co chcem, co je zábavný pro nás. A na Štědrý den ještě uvidím, asi budu aspoň na Štědrý den nebo tak nějak jako s tou rodinkou chvíli, Jo, nezvednu si dárky a tak, to je taky v pohodě. Ale jo. vlastně je to pro mě fajn a je s těma nástrojema, že prostě je v pohodě být i s tou rodinou pro mě, ale, nebo s různýma členama, ale že fakt jako jsem s nima jenom, když s nima chci být a ten čas, který s nima chci být, protože vím třeba, že jako moje babička, tak pro mě jako je vlastně zábavný s ním být chvilku a pak už mě to fakt nebaví, ale že to je vlastně jako taky v pohodě a můžu prostě si to fakt s ním užít, ten čas, který mě baví s ním být a pak prostě můžu si dělat něco zase svýho, že prostě předtím to bylo, že jako pak jako celou večeři musíte být s tou rodinou, pak se musíte bavit a bla, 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 i když jako s těma lidma si moc třeba co říct ani nemáte nebo nechcete. Takže pro mě je to fakt jako velká svoboda teďka i v tom přes ty Vánoce, že fakt, když používám ty nástroje, tak prostě si fakt vyberu jenom ten čas s těma lidma, s kterými chci být, po ten čas, co chci být a zbytek si budu dělat něco úplně svýho třeba, co bude fungovat pro mě, takže tak. S ľahkosťou v podstate. Uh, hej, no. Tak počuj, čo máš tak na záver pre nás, vieš, že čo by si nám chcel možno odkázať ešte tak predvianočne, ale aj do nového roku určite, pretože sa nám to nezavratne blíži, nový rok, tak mávaš
aké to mávaš ty, vieš, na tom konci roka? Či nejak bilancuješ niečo, alebo proste ideš si a nový rok, nenový rok, proste ty môžeš začať, každý deň môžeš mať nový rok. Jo, v podstatě jo, jakože fakt mě došlo a i teďka vlastně, že teď, když jsem se to díval, tak pro mě, tak mě došlo, že vlastně je takový jako bezvýznamný ty Vánoce v tom, že jsem se to jako ani, jsem byl v tom stavu, že se to ani tolik neužívám, ale pro mě to vlastně není už vůbec jako významný, no, jakože fakt každý den žiju, jako by to byl ten úplně jako den na novo. A teď mě to vlastně došlo, že a čím dál víc používám ty nástroje, tak ten čas plyne tak nějak jako už je vůbec nechápu, jak vlastně, že občas si nepamatuju, co bylo jako před týdnem a přijde mi to jako, kdyby to byl jako měsíc. A takže tak nějak jako vůbec tady svátky teďka a nic neřeším, ale jako přál bych, ať máte co nejvíce radosti pro vás, pro vaše tělo, ať si to užijete tak, jak to bude lehký pro vás. A, a jestli si užíváte Vánoce, tak jestli máte rádi Vánoce, tak si je užijte ještě třeba víc než doteď. A co kdyby to mohlo být ještě lepší než kdykoliv jindy, tyhle Vánoce a pak každý další. A tam nějaký vlastně došlo, kdy vlastně prostě každý, jako když si vezmu, kde jsem byl před rokem a kde jsem teď, tak to je takový jako posun díky všem volbám, co jsem udělal, díky všem těm nástrojům a jenom mi zase došlo jako jaký je to vlastně dar, jenom vlastně co mám, ať už by to bylo jakkoliv, tak ta lehkost a to, čím jsem oproti mému roku, tak je prostě je úžasná, takže jenom bych vám, a i když jste třeba jako v situaci, kdy zrovna to třeba není dobrý, tak jako jenom vám chci říct, protože taky jsem občas to měl, že když budete používat ty nástroje a zůstanete, tak to fakt bude zase ještě lepší a můžeme to expandovat takhle pořád, když to může být jenom lepší a lepší. Jakub, ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že sme urobili fakt parádny rozhovor. A v Piešťanoch budete môcť Jakuba stretnúť s Katarinkou Martinkou a s Simčou Hrabalovou vlastne. A dokonca budete robiť aj konštelácie, tuším, že som to tam videla. Jo, mamka tam má i konstelace, tak já Jo. uvidím. A tak to si žiadam, o to si žiadam raz zažiť s ňou konštelácie, takže čo tu je skutočne kedy možné. Prajem vám celej rodine parádne sviatky, no a ďakujem ti ešte raz veľmi. Moc A děkuji. jo, a zajtra nás čaká 21. adventné prekvapenie. Opäť bude úplne skvelé. Zajtra budeme o 20:00, trochu neskôr, takže môžete to mať miesto večerného filmu. Teším sa na to. Tak, parádny večer, pozdravujeme vás všade tam, kde ste. Ahojte, ahojte. Mějte se hezky, čau.